Ahoj. Takže já jsem si něco dozvěděla a jsem ale strašně naštvaná, jo. To, co jsem se dozvěděla je, že když makáš v Německu, jo, a makáš tam na minijob, tak vlastně ti platí jenom jakoby zdravotko, ale jenom na to, když se ti něco stane. Takže si ti nic nestane a jdeš doktorovi, jak máš pech. No teď mi tady vylezlo slunce. Hele, tak jsem se rozhodla, že tam zavolám a zeptám se, že co mám teda dělat. Já zkusím odstranit to slunce nějak. No úspěšně jsem odstranila slunce. Hele, no tak jsem tam zavolala a oni mi pověděli, že je víc možností, jo, že si můžu vybrat. Možnost číslo 1, vdám se za Němce. Nemám v plánu zatím, no. Možnost číslo 2, přestanu pracovat na minijob a najdu si normální práci. Což pro Česku v Německu je jako kurva těžký, když máš nějaký zdravotní problém. Hej, co jsem to právě řekla? Prej pro Česku v Německu. Pro Češku v Německu. Ach. Možnost číslo 3, půjdeš na OSVČ, čiliže Selbstständigkeit. No a tak si říkám, děk kurva, co na to může být tak těžkýho, ne? No tak jsem se rozhodla. No tak jsem tam zavolala a dostala jsem termín. Takže zítra mám termín. Ve 13 hodin. V Zittau. Takže tam jedu. No, takže se ještě určitě ozvu, jo. A dávám tady nějaký jakože proces, jak to funguje. No. Ahoj lidi, tak jsem tady zase, takže jsem připravená, jsem hezká, jo, vypadám elegantně, jo, a můžeme jít na ten úřad. Mám s sebou takhle notýsek, jo, s tuštičkou, jo, takže jsem fakt připravená a to slunce, no sorry lidi, no tak to slunce. No takže jdeme na to, já vám pak řeknu zážitky, jak to jako dopadlo, jak to probíhalo a všechno, no, tak čau. Tí. No lidi, to je ono, to je ono tohle, to je ono, tady je takhle parkoviště, tady zaparkuješ, tak asi jdeme dovnitř, ne, zaparkuju a jdu tam. Hele, tak jsem venku, už jsem venku, dostala se spoustu dokumentů, svítí mi tu hromada slunce, jo, nevím, co s tím mám dělat, takže já si popojedu a budeme pokračovat, no. No hele lidi, já jsem se na to zapálila, jo, klasika, abych to nebyla já. Hele, dostala jsem spoustu dokumentů, jo. O tom, co mám nebo nemám dělat. Paní byla strašně příjemná, ale strašně moc. Všechno mi vysvětlila úplně dopodrobná. A na to, že jako já moje němčina, jo. Hele, ona byla strašně zlatá, všechno mi řekla, všechno mi vysvětlila. Úplně super. Takže jsem dostala vysvětlení opravdu úplně na všechno. Poradila mi, co mám potom jako zaškrtávat, až budu vyplňovat ty dokumenty a takhle. Jo. Takhle jsem od ní dostala štos papírů, jo, kde jsou úplně všechny podrobnosti. Takhle, hele, počkej, mám i vodní vizitku, to tam nebudu dávat nějak hodně, ať to lidi neviděj. Jo, úplně zlatá, fakt zlatoučka, normálně, hele, Zittau, IHK, jo, a jsou tam strašně milí, no mé, fakt pomůžou, poraděj, všechno řeknou, úplně super. Takže pro dnešek se s váma loučím, jo, jdu na kafe, potřebuju kafíčko, úplně jak sůl potřebuju kafíčko, takže jdu na kafe a to je celý, tady se s váma loučím. Takže vám říkám pa. A až budu chodit po těch úřadech, jo, což mám v plánu příští týden, tak pojedeme další sérii. Ať to máte všechno, ať to víte, jo. Takže pa.